Si taky můžeme ukázat tři základní typy těch krápníků. Od země nahoru pojmenování. Když trošku zapojíme fantazii, tady nahoře, ten útvar by nám měl připomínat dvě sovy. Tady se na takovém prudkém svahu pasou ty oječky, ty kateřinky. A od stropu dolů pověšený na hlavu tisí pažán. Před námi na zemi karist s vínem. Budeme pokračovat a tady za zatáčkou pravou vedle v chodníku si všimněte dvou nejvyšších stalaktitů v jeskyni. Oba dostali víc. Který se taky stal symbolem této jeskyně čarodějnice. Taková srbená vtařena, tady vidíme šepeček, nos, ruce se opírají o hůl a přední je silueta perlíkové chalupy s kolínem. Takže tento krásný přírodní útvar je ve znaku kateřinské jeskyně.